Vítejte u Kristkova domu, který se nachází v Brně na rohu ulic Kišnovská a Trávníky. Tento dům asambláž vytvořil v letech 2016 až 2018 sochař, malíř a performer Lubo Kristek. Kristek na ulici Kišnovská prožil dětství a po roce 1968 ho osud zavál do západního Německa. Tři desítky let pak působil výtvarně i happeningově v Evropě, Americe i Asii. Zkušenosti ze světa pak zúročil zde v Kristkově domě. S monumentální tvorbou, veřejným prostorem i s využitím různých materiálů měl již bohaté zkušenosti. Asambláže jsou Kristkovou srdeční záležitostí, známé jsou zejména jeho kritické asambláže. Když se po těchto zkušenostech Lubo Kristek ocitl zpátky v rodné vlasti, zatoužil vrátit se ke kořenům, ze kterých kdysi čerpal prvotní inspiraci. Osud mu přinesl v místě jeho dětství dům, který Kristek přetvořil v monumentální obytnou asambláž při zachování původního ducha domu, členění fasády, kastlová okna, původní prvky na schodišti. Když jsme u kořenů, tak zde nesmí chybět významný symbol Kristkovy tvorby, strom se dvěma jablky. To, že platan javorolistý plodí obrovská jablka, není v surrealismu nic nemožného. Obří ruce, které se vynořují z rohu domu, se vzpínají k nebi a chrání strom. Dominantou Kristkova domu jsou hodiny. Na jejich minutové ručičce obíhá Sisyfos. Kristek se nechal inspirovat mýtem o Sisyfovi Alberta Camusa a hlavně tím, jak příběh o Sisyfovi vnímal Jiří Voskovec, s nímž se v 70. letech minulého století setkal v Los Angeles. Kristek do svého pojetí přijal také relativitu času, takže cestou vzhůru pro nás Sisyfos brzdí čas, ale když dosáhne vrcholu relativity a palvan mu vyklouzne, nastává cesta dolů, kterou bychom se měli naučit prožít. Sisyfos je volný, nemá balvan. Vždy o čtvrt na něj čeká nymfa, se kterou splyne v těsném obětí. A pak si zas každý jde svou cestou. Než přijde o hodinu později, další cesta do údolí pro balvan. Dalším nápadným prvkem je Kristkova nebeská dálnice, která se v jeho malířské i sochařské tvorbě objevuje již od 70. let 20. století. Nebeská dálnice symbolizuje propojení pozemského světa s nekonečnem. Zde má podobu legendární Tišnovky, dnes již zaniklé vlakové dráhy z Brna do Tišnova, která jezdívala za těmito domy právě v době, kdy tu Kristek vyrůstal. Před vchodem do domu se nachází zlatý strom se dvěma vejci. Skořápky jsou prasklé a dva modrobílí ptáci, kteří se vylíhli, se vznáší nad malbou Tišnovky. Ptáci. Kristkův symbol volnosti a svobody. V zahradě Kristkova domu se nachází asambláž Návrat z dlouhodobého a dosud probíhajícího cyklu Bodky civilizace. Kristek do ní vložil brýle a pokrývku hlavy, tedy rekvizity z prvního rozhovoru s Českou televizí ve studiu 6 po jeho návratu z emigrace. Performer Kristek dosud vytvořil přes 50 happeningů na třech kontinentech, takže svůj dům oficiálně předal veřejnosti happeningem, nazvaným Sisyfiáde aneb Balvan v čase, a to 28. května 2018. Od té doby mohou návštěvníci při zvláštních příležitostech, jako je například festival Open House, nahlédnout do útrob domu, kde se na schodišti nachází asambláž Hudební sursum. Schodištní asambláž je vytvořena z reálných i surreálních nástrojů a její název symbolizuje stoupání vzhůru k nebi. Vyrůstá z uran kufru, nástroje, který Kristek vytvořil z kufru po svém otci, který našel na půdě. Kristkův otec Gustav byl velitelem partizánské skupiny generála Luži a po druhé světové válce byl vzhledem k politické situaci poslán na Uran. Na všechna ta místa, Jáchymov, Chrudim, Chotěboř, ho provázel právě tento kufr. Lubo Kristek z něj nechal vyrůstat dechové nástroje, aby ho tak učinil nesmrtelným a aby mluvil za všechny kufry politických vězňů. Když postupujeme směrem vzhůru,
objevíme různé další fantazijní nástroje. Například dvojtrubku pro manžele, časově koncentrovaný houslový tón, moravské didžiridu, tapeton nebo strunný nástroj vytvořený z kufru na lesní roh. V asambláži jsou i nástroje se zajímavou historií, například Kristkův baritón saxofon, na který sám hrával, nebo kovový klarinet, který Kristkovi darovala městská část Brno Sever při udělení titulu Osobnost roku v oblasti kultury. Nejvyšší místa na schodišti zaujímají klavír, bubny a kontrabas, klasická rytmika při improvizaci. Improvizace totiž podle Kristkovy filozofie stojí nade vším, tudíž i ve výtvarnu.